Všechny vás zdravím a ano, můj účet zase na nějakou dobu umřel a na YouTube jsem byla neaktivní, ale hodně jsem přemýšlela vlastně po maturitě, že bych chtěla být více aktivní na YouTube, ale velmi rychle jsem se přesvědčila, že vysoká škola, brigáda a cosplaye jsou strašně namáhavé kombo, takže jsem vůbec, ale vážně vůbec neměla čas cokoliv natáčet na YouTube. A před pár minutami, možná už to byla hodina, mi přišla zpráva, jestli se chystám natočit video vlastně o té stravě. Celkově to téma, jak jsem tenkrát dělala Q&A a lidi se mě vlastně ptali na to, jak se stravuju a tak. Tak jsem to víc jako otevřela na těch storíčkách, plus jsem nabídla teda, že natočím to video, což teda hodně lidí psalo, že by bylo rádo, kdybych se otevřela. Takže jsem se rozhodla, že to téma nějak otevřu a zároveň to pojmu diskrétně, abych vás úplně nezděsila všechny, ale řeknu vám to, jak se mi to stalo, jak jsem to spravila a jak funguji teď, protože si myslím, že teďka, jak už funguji po škole, po konzervatoři, je to nejlepší, co se mohlo stát, takže doufám, že to některým z vás pomůže a něco si uvědomíte. Plus teda byl druhý dotaz, jestli budu víc aktivní na YouTube, a ano, plánuji být více aktivní. Jenom je problém to, že strašně moc sledujících mluví anglicky u mě a teď už to začíná postupně převyšovat i ta česká půlka, takže jsem se rozhodla, že zkusím začít natáčet více v češtině a pokud by fanoušci ze zahraničí měli větší zájem o to natáčet videa, abych pro ně měla ty anglické, tak bych zkusila i dělat anglické verze, anebo udělat jednou třeba české a pak zase nějaké anglické video s jinou tématikou. Ale to je moc dopředu a zatím ještě nevím, jak to bude, třeba to bude úplně jinak, takže já bych se vrhla na to video o té stravě. Tak jdeme na to. Takže, na co jste všichni čekali, tak vám to teď řeknu. Tak, vlastně já jsem byla úplně zdravé dítě, které vyrůstalo v normální rodině a normálně se stravovalo. Jako musím říct, že jsem vždycky byla taková ta holčička stylem Ala, že jsem měla takový ten fajný dětský pupíček a takový roztomilý zadeček, že jsem prostě nebyla fakt jako vyhublá jak nějaký pavouk záchodový. Takže prostě moje máma věděla, že jsem dobře krmená, tak to říct. Nebyla jsem tlusté dítě, což hodně lidí se mě ptá, když zmíním, že jsem bába culatá. Ne, já jsem byla prostě fakt jako dítě, které prostě se dobře stravovalo od malička, nemělo žádný problém. No a když mi bylo 7, tak jsem nastoupila vlastně do baletní školičky u nás v Národním, Moravskoslezském divadle v Ostravě. Vlastně to byla baletní školička při divadle, takže to bylo takové, že jsem se cítila hrozně moc fancy. Jakože, divadlo, protože jsem zbožňovala tanec a žila jsem pro něj. Vlastně jsem začala tančit, myslím, od 6 let. Nějak ten přelom 5-6 let, protože jsem strašně chtěla prostě něco dělat. Teď mě máma přihlásila na, to byly nějaké prostě rytmické tance, taková ta ala moderna pro děti, kde se tančilo na hudbu z pohádek a tak. No prostě jmenovalo se to Rytmo, myslím, tímto zdravím lidi, co mě třeba znají a pamatují si, že jsem tam chodila, upřímně já se nikoho nepamatuju. Bylo mi 6 let. No a nakonec pak jsem viděla tenkrát v naší škole o takový plakát, kde bylo napsané, že je nábor do té vlastně baletní školičky v tom divadle, tak jsem prosila mámu, ať mě tam vezme. A máma tenkrát si říkala, ježíš, to je trapný, prostě naše Tereska baletka nemůže být. No a moje babička, která už mezi náma není, tenkrát mámě řekla, prostě vem ji tam, nic za to nedáš, zkus to. Jednou ti to vyčte, že jsi ji tam nevzala, tak ji tam prostě vem a uvidíš. No a to je hrozně vtipný. My jsme tam přišli. A teď tam byly strašně malinkaté a úplně hubňoučké holčičky, jako reálně prostě ty holky byly takové.
a měli všechny drdůlky vyčesané, měli takové ty růžové dresíky s tou sukínkou, tylovou a piškoty a já tam přišla v růžových legínách, v ponožkách, někde posem, o tričku a s dvěma copama. No a mamka si říkala, točíme se a půjdeme domů a já říkám, ne, jdem to zkusit, tak jsem si tak vyběhla na ten sál taneční a teď jsem tam začala dělat ty věci, co ty holčičky. A pak přišel za mnou jeden tanečník v divadle, on právě vedl tu školičku a učili a on jakože, že můžeme zkusit, jaké mám rozsahy a já, co to je. On, no uděláš nám žabičku, to je vlastně, jak máte nohy takhle a on mi zatlačil kolena na zem. No a máma se bála, že mi fakt něco udělá, protože já jsem vlastně si lehla ty žabičky a on mi zatlačil na ty nohy a dali až na zem. Jako fakt reálně ty nohy mi prostě zatlačil až kolena na zem. A máma, že jenom, tebe to nebolí tedy a já, že mm-mm. A mě to fakt nebolelo. Já si pamatuju, že my jsme tam dělali ekarté, to jsou ty nohy takhle, šňůry a všechno, předklony až na zem jsem se dotkla a fakt prostě na to, že jsem nebyla žádná gymnastka nic, tak prostě jsem byla nějak asi moc gumové dítě. No a nakonec teda po všech těch protahovačkách jsme pak jako dělali nějaké improvizace, tak to samozřejmě jsem se rozjela a prostě that's it, no. A o týden později, ani ne, prostě mámě napsali, že teda srdečně nás vítají v baletní školičce, tréninky jsou úterý a čtvrtek, od tolika do tolika, aby děti měly oblečené to a to a vítejte. A máma, že jenom, budeš asi baletka a já, že yes, ale tenkrát jsem si to sedmileté dítě neuvědomilo, že balet není jenom to krásné, ale že prostě, jak se říká, pro krásu musíš trpět, tak pro ten balet musíte taky trpět. Let's move. Takže posouváme se o pár let později. Myslím, že mi bylo 11 nebo 12, teď netuším, ale za mnou přišel můj kamarád, co tenkrát se mnou chodil do té baletní školičky, byl o rok starší a říká mi, hele, hlásí se na konzervatoř a já, co je to konzervatoř? A on že, aha, dobrý, tak nic. A já že, ne, řekni mi, co to je. Tak mi řekl, co to je. Já přišla za mámou, řekla jsem jí, že chci na konzervatoř. A máma, na co že chceš? A já, na konzervatoř. Oh, wow. A máma, jsi si jistá? A já že, jsem si jistá, jdem na casting, pojď, prostě se tam dostanu. A reálně, já jsem si to musela manifestovat před přísahám. Já jsem od prvního momentu, co jsem vyšla z těch zkoušek, nebyla vůbec nervní, já jsem prostě vyšla s hlavou, že mě vezmou mami. Já jsem si nedovolila prostě ani jednou říct, mě nevezmou. Já jsem si furt říkala, budu si kupovat tenhle dres, budu chodit takhle, jo, mami, tohle musíme chystat na konzervatoř. A máma furt, tedy, radši prostě to, nebuď tak na to nadšená, co když se nedostaneš. Všichni mi to říkali a nejsem tak nadšená, že tam ještě nejsem, že jsem se ještě nedostala, že nic nevíme. A já jsem furt plánovala, já prostě jsem mluvila už, kdybych tam byla. No a pak jsem se dostala do druhého kola a byla jsem předposlední vlastně v té řadě těch jmén jsem byla umístěna předposlední a to mě ještě tak víc rozzuřilo. Já jsem si prostě řekla, že po tom druhém kole budu umístěna úplně jeden nahoře, že prostě neexistuje, aby mě nevzali. Takže na tom druhém kole jsem se extrémně snažila, jako já jsem se naučila hudebku. Naučila jsem se prostě ve 12 letech Dvořáka, Smetanu, prostě takovéhle věci, Leoše, Janáčka, co složili. Učila jsem se noty. A já jsem člověk, co prostě mu to nikdy nešlo a nebavila hudebka, tak jsem to do sebe nadrtila v těch 12 letech, chápete? To já jsem byla psychou, že jsem tam tak chtěla, že to bylo šílený. No a vlastně po druhém kole jsem se umístila nějaká pátá, šestá, ani nevím, ale bylo nás 15 tenkrát, takže z těch 15 být pátá nebo šestá bylo docela jako main goal. No a přišla konzervatoř a když jsme tam nastoupili, tak jsem nastoupila mezi samé malé holky, které prostě byly mega hubený. A myslím, že jsme tam byly asi jen 3 takové prostě jako vysoké, že prostě jako jo, jsme vysoké holky. Ale jak to byly prostě všechny malé holky a hubeňočky a máma tenkrát měla prostě strach, že tam nezapadnu. Ale jak to říct, po tom prvním roce jsem nějak jako najela prostě na ten drill baletní, kdy jsme vlastně každý den měli hodinu a půl klasického tance. Pak byla prostě hodina praxe, hodina taneční gymnastiky, lidovek. Prostě já jsem každý den tančila a to dětské tělíčko, které bylo zvyklé jenom prostě dvakrát týdně mít hodinku tance, se jenom prostě zbláznilo a já jsem strašně zhodila za ten rok, jakože prostě to tělo najednou v těch 12 letech se mu stal prostě nějaký keks a
Zhodila jsem, že? Jako já jsem ten rok jedla normálně ještě, jako fakt prostě jsem dodržovala to, co mi mámka dala na svačinu, to jsem snědla. Neřešila jsem, jestli jím bílé pečivo, rohlík s marmoškou, nebo jestli jsem snědla čokoládu. A bylo mi to jedno. No ale pak se něco stalo, když jsme skončili vlastně ten první rok a já ani sama nevím, co to vlastně bylo. Jestli mi někdo řekl tenkrát, nebo jestli mi to řekla moje profesorka, že bych si měla hlídat, abych neměla jako bříško nebo zadek, nevím, prostě něco se stalo a nechci teď nahrašknout nikoho, že mi prostě profesor řekl, jsem tlustá, to ne, to ještě to bude. Prostě něco se stalo ve mně, možná i sama jsem se rozhodla a ty prázdniny vlastně po prvním ročníku na konzervatoři jsem si řekla, prostě budu jíst dietně, zdravě, jsem baletka přece. A v těch 12 letech, tenkrát mi pak jako po tom roce už bylo 13, si prostě řeknete, 13-letá holka nemůže držet diety, to je prostě naprostá blbost. Jenže vysvětlete mě ve 13, která byla strašně stubborn a měla prostě svoji hlavu a prostě držím dietu, nic mi do toho neskočí. Řekněte jí prostě, děláš blbost. Kdybych takový ten trend na TikToku, kdybych mohla na své mladší já zařvat, tak dálně teď na něho řvu, nedělej to. Je to nejhorší blbost, kterou si zničíš prostě život. Ale já jsem nikoho neposlechla a udělala jsem to. Takže ty prázdniny vlastně jsme byli v Bulharsku a máma mi řekla, nechci si dát vajíčka na snídani? Ne. Ovoce, zelenina, mysli, max, jogurt. To byl další důvod, já jsem strašně špatně jedla. Pro ty z vás, kteří se nenecháte přesvědčit, že tohle je špatný, tak vám jen řeknu, když už chcete držet diety, tak si zjistěte prostě, co každá dieta dělá, protože já jsem nedržela dietu, ale že bych jako dodržovala nízkosacharidovou, třeba nejedla bych cukry nebo nejedla bych pečiva, tak já jsem prostě jedla vlastně, jak jsem si myslela, že je to zdravý, takže mysli, chyba, prostě mysli, tam je strašně moc cukru a i vločky jsou neskutečně kalorická věc, když to fakt jako přeháníte, mysli tyčinky. Nikdo vám, žádná reklama vám nemůže říct, my jsme strašně zdraví mysli tyčinky, ne, tam je zase moc cukru, prostě pokud to není low, jakože ta tyčinka s nízkosacharidovými těmi prostě procentami, tak je to hovadina. Neveřte tomu. Mysli fakt prostě, že ne cereálie, to tohle, co jsem jedla a to byla strašná chyba. Ovoce a zelenina dobře, to chápu, ale já jsem vynechávala maso, já jsem vynechávala prostě brambory, já jsem nejedla přílohy. Jako některé přílohy stále nejím, protože si moje tělo za ty roky navyklo, že prostě to už nefunguje takhle se mnou. Ale lituju, protože já jsem milovala rýži a tak, a to jsem třeba nejedla. Pak bylo období, kdy jsem jednu dobu rýži jedla, protože jsem si myslela, že je to mega dietní a to bylo taky špatně. Suchá rýže je špatně, prostě k tomu vždycky něco. No, zpátky k těmu. No a vlastně po těch prázdninách a potom prvním roce na konzervatoři jsem strašně moc hodila. Jakože reálně já jsem z normální holčičky byla skeleton, takže anorektička. Jako vyloženě, že by mamka to nějak řekla, prostě si anorektička, to ne, spíš prostě měla jenom strach, že budu nemocná. Tak jsem mi snažila domluvit, tak jsem kývla, že jako jo, začnu jíst maso zase a tak. No a nastoupili jsme teda v září do školy a samozřejmě my jsme měli takové dresíčky, že nám prostě šili na míru. A tenkrát ten dres pro mě visel a moje paní učitelka za mnou přišla, my jsme totiž stali takhle v řadách, čekali jsme na další cvik a ona, že ne, nehrajte, stůjte, teď šla ke mně a já jenom, co jsem provedla, vzala ten dres a takhle, přísahám, ho obmotala kolem mě a zeptala se mě, ty nejíš? A v tu chvíli, když v té hlavě začnete říkat, ajaj, asi jsem fakt zhodila. A normální člověk by si řekl, jakože asi jsem něco přehnala, jenže mě v té hlavě tak šlehla, jsem si uvědomila, ha, teď jsem prostě hubená, bude ze mě skvělá baletka. Ne, to není dobře prostě. No a já jsem jí řekla, jo, že jím, a ona, že trošku mám přidat, ale nemoc, že mě to děsivý trošku, ten dres, jak je volný. Tak jsem řekla, že se asi vytahal. Nevytahal se, fakt jsem zhodila. No, léta plynuly a bylo mi 15. A každá žena ví, nebo prostě každý, kdo ví, jak funguje ženské tělo, tak v 15 nebíráme pubertu a mění se nám anatomie, rozšiřuje se nám páne, zvětšují se nám prsa a celkově prostě je to období, kdy ta holčička se mění v tu slečnu a prostě pro některé holky je to náročné v tom, že třeba přiberou, některé ne. A to se stalo mně, že moje to tělo od těch 12 let do těch 15 hladovělo. Prostě na těch špatných dietách a na všem. Takže moje tělo hladovělo a prostě chtělo to jídlo a jsem ho nedopřávala.
No jenže tenkrát v 15 se mi splnil sen, to je tak random, a táta nás vzal do Ameriky s bráchou. No a táta si pořádně konečně všiml, že nějak špatně, protože, když už to tak řeknu naplno, když se svěřuju, mám rozvedené rodiče. A já jsem byla u táty třeba na víkend nebo jednou v týdnu. On se jako jo, občas si řekl, jako, že dobře jí špatně, tak mi dal rohlík do školy, mi namazal, s čím řekl, je celozrný. A víte, co jsem s tím udělala? Já jsem to nesnědla. Jestli se na to tati díváš, tak promiň. Anyway, jsou zpátky. No a v té Americe táta prostě mě tak seřval, že se mi chtěl strašně brečet. Možná jsem mi brečila, já nevím, ale bylo to hrozný. A řekl mi, že prostě musím začít jíst, že to není normální. No a tenkrát, jak jsem prostě měla těch 15, tak to tělo se měnilo a tím, jak jsem začala zase jíst, úplně plně krásně jíst po té Americe, tak jsem strašně přibrala. Jako strašně. Berme to tak, že prostě to tělo se měnilo, plus do toho jsem ještě něco nabrala zpátky, co jsem zhodila za ty roky. No a byla jsem trošku taková, už jsem nebyla tak hubená. No a začali se všichni všímat i ve škole a mě to bylo strašně nepříjemné. Takže jsem přišla domů a řekla jsem, že prostě musím zhodit. A máma, že však syn úplně normální a já, že nejsem úplně normální, že prostě jsem přibrala, že za tomu prostě může Amerika a všechno a začala jsem hledat vinu. Byla jsem zlá na všechny, plus jsem do toho měla velkou pubertu, takže to pak se mnou jako bylo takové trošku náročnější. No a tak jsem zase začala držet nějakou dietu. Máma teda jako se snažila prostě mi poradit, ale já jsem jí neposlouchala. To třeba teď se často stává, že se mě hodně lidí jako ptá, že moje máma mě v tom nechala a to není pravda. Moje máma byla největší supportiv člověk, co znám, tyjo. Jakože jo, když třeba viděla, že mám větší stehna nebo zadej, tak mi jako řekla, hele, tady chceš být baletka, tak to zhoď. Ale když viděla, že jsem fakt jako v háji a že dělám hovadinu, tak se mi to snažila rozmluvit, jenže já jsem byla again, so much stubborn. A prostě nedala jsem si říct a neposlechla jsem jí. Takže to tak s náma jako bylo, jsme se i kvůli toho hodně hádali. No a začalo se vlastně blížit mojich 17, 18 let a máma za mnou přišla s keto diet. Vysvětlím rychle, co je keto diet. Reklamní okénko. Ne, sranda. Keto diet je nízkosacharidová dieta. Je určená pro obézní lidi, ne pro holky v 17 letech. Anyway, so je to jedno. Prostě když se cítíte, že potřebujete zhodit a máte fakt nadváhu, často se to doporučuje po těhotenství, nebo třeba když máte fakty nadváhy, nebo cokoliv se vám stane a fakt jako potřebujete třeba zhodit 10 kilo až, tak ta dieta je proto určená. Má to jedinou nevýhodu, že když tu dietu skončíte, teda třeba může trvat i rok, protože tahle dieta je určená, aby se držela pomalu, aby se nestal jojo efekt, za prvé, a za druhé, aby se pomalu a zdravě zhazovaly. Jako jo, ono to funguje, ale jakmile třeba po tom roce chcete pomalu začít jako jíst jako i jiné věci, tak se to vrací, že? Protože je to nízkosacharidová dieta a to tělo prostě, jak nemáte sachary, nemáte cukry, tak vy si chcete pak po roce dát čokotyčinku Snickers a bum, máte to na váze. I když říkají, že je to bez jojo efektu. Ale tomu se dostaneme. No a tak jsem začala držet tu keto dietu a po prvním roce jsem strašně moc hodila. Bylo to fakt vidět, že se to tělo spravilo, jenže jediná nevýhoda u těchto diet je, že když máte nízkosacharidovou a prostě nejíte žádné cukry, nic přílohy, tak to tělo prostě chátrá a ono potřebuje to do sebe dostat. Takže pak se vám stávají ty cheat diet a pak si řeknete, že nechcete trpět, tak začnete zase normálně jíst. No. A to se stalo se mnou. Já jsem rok vydržela krásně držet tu dietu, pak jsem si jenom dala prostě nějaký cheat jídlo a úplně jsem zblbla. Ale zase jsem se normálně jako udržela a jako nepřibrala jsem, takže jsem zase pokračovala tu keto dietu. No a pak se stalo nejhorší nightmare všech lidí, přišla korona. A samozřejmě já jsem nemusela chodit do školy, nemusela jsem držet žádné diety, takže jsem prostě doma si jedla, můžu to říct na plnou hubu, jak prostě prase. Jako reálně to fakt jako jsem jedla jak prase, protože když rok nejíte žádné cukry skoro, žádné sacharidy nepřijímáte, tak to tělo se zblázní, to prostě ono potřebuje sežrat na cokoliv, takže prostě vy se třeba nasnídáte, dejme tomu ovesné kaši, jenže furt něco prostě chcete. A to bylo to nejhorší prostě, protože nemohla jsem s tím nic dělat, nevěděla jsem už co dělat a bylo to hrozný. A já jsem fakt za tu karanténu přibrala mega moc a bylo to hrozný, takže pak potom vlastně po té první jako fázi té vlně koronové jsem zase začala držet tu keto dietu, abych to zhodila zase. No a pak jsme nastoupili vlastně do školy, do sedmáku a dostali jsme nového učitele.
aby jsme si rozuměli, nechci na nějak házet nějakou vinu nebo tak, ale prostě my jsme si na začátku nesedli, prostě my jsme se nesnášeli s tím učitelem a šlo prostě vidět, že musíme k sobě najít cestu. A on tenkrát byl takový, že prostě jsou to muži, oni nikdy neví, že některé ženy prostě to jim ublíží, když třeba jenom řeknou, zatni ten špiček na bříšku, nebo schovej zadek, nebo jde ti vidět moc zadek, jako v tu chvíli já jsem byla na takové věci strašně zranitelná, když on to řekl, tak se mi to strašně dotklo a myslela jsem si, že jsem tlustá, no a pak jsem za ním prostě přišla a on mi jako tak nenápadně jako řekl, no jako jo, jako holky jsou trošku jinačí, ale jako prostě jako nemění to nic na tom, že jak tančíš, že prostě začal mluvit o technice a tak. Ale spustilo to ve mně to, že prostě jsem tlustá a myslela jsem si, že prostě i on si myslí, že jsem tlustá, jen to prostě neřekla na plnou držku. Přišla jsem domů, řekla jsem to mámě, máma se pohádala s střední učitelkou o tom, učitelní učitelka se pohádala o tom s ním a prostě měli jsme obrovský chaos. Mimochodem, ten pan učitel mě ještě nenáviděl za to, že jsem prostě si stěžovala, že mi řekl údajně, že jsem tlustá, takže jsme se ještě více nesnášeli. A já jsem zase začala držet keto dietu. Když jsem zhodila, tak si toho nějak všimla a nějak to neřešila, jen prostě pak jednou se mě, myslím, že po Vánocích zeptal, jestli jím, tak jsem řekla, že jím a kluci si, moji spolužáci, si dělali srandu, že žeru jen šutry, a nebo vzduch. A Terka, moje spolužečka, která mimochodem cosplayovala Charlie, řekla, že žeru jenom vodu a prášek, což je velmi nezdravý a řekla mi, že nemám říkat, že jsem tlustá, že jí to nebaví poslouchat. Zpátky k tomu. No a tak prostě přišel maturitní ročník a já se snažila prostě najít rovnováhu mezi jíst nějak normálně a zároveň držet tu dietu, protože jsem chtěla prostě na svůj absolventský koncert na maturitu vypadat hubeně a krásně. Takže jsem si dala prostě ten svůj cíl, že budu držet tu nízkosacharidovou dietu, budu se prostě snažit jíst fakt jako zdravě, abych prostě uspěla. To se mi povedlo. No a pak jsem si po té maturitě po všem řekla, že jsem asi fakt nemocná. A že ta anorexie prostě ve mně stále je a že jen tak prostě z toho nezbavím a že musím pomalu začít jíst, jinak se mi stane, co se mi stalo a znova budu chtít keto dietu, znova budu chtít zhodit a bude to furt prostě kruh začarovaný, ze kterého nikdy nevylezu. Takže teď přišel prostě čas, kdy jsem si o prázdninách řekla, že se pomalu z toho budu nějak léčit. Zní to docela depresivně, ale zašlo to tak, že jsem si občas zašla na donut, dala jsem si kolu nebo kofolu, limonádu, dala jsem si prostě cezar salát, dala jsem si těstoviny, dala jsem si ňoky. Já miluji těstoviny a nemohla jsem to strašně dlouho jíst. Já miluji prostě buchty, ty jsem taky nemohla jíst. A víte, jak mě strašně mrzlo, když jsem prostě od babičky odmítala strašně dlouho buchty. Když jsem na rodinných oslavách nejedla zákusky, tak jsem si prostě řekla stop it. Viděla jsem strašně moc supportive videí na TikToku, na YouTube, jak prostě se stravovat, jak prostě žít fitness, že můžeme jíst i snickersku a zároveň prostě cvičit a tak, že to prostě spotřebuje to tělo a je to fakt. Od té doby, co jsem v Praze, tak samozřejmě ano, nechci říct na plnou držku, že jím prostě co chci. To není úplně pravda, jako hlídám si svoji stravu, ale neochuzuju se o ty sacharidy, které mé tělo potřebuje a cukry a tak. Že třeba já jsem nejedla pečivo, já ho stále nejím, ale třeba teď si občas kupuju nízkosacharidový chleba. Jo, v obchodě za 46 korun, 36, takový celý pytlíček. A ten si prostě namažu se sýrem a se šunkou. A po těch 3 měsících tady, co jsem, tak jsem nepřibrala. Zhodila jsem ještě jakože tak 2 kila určitě. Jde to na mě poznat jakože na oblečení. A zhodila jsem ten proto, protože prostě se stravu normálně na poměry prostě člověka, co se nechce přežírat sladkým kajasečkama, mekáčema a tak. Takže prostě, když mám chuť na pizzu, tak si jednou prostě z 2 měsíce tu pizzu dám, protože vím, že mi to nic neudělá prostě. Mám adventní kalendář mimochodem a mám tam čokoládky. A jednou denně si teď tu čokoládku dám a co, nezabije mě to prostě. Protože vím, že ty čokolády nejím každý den ve velkém počtu a to tělo, ono to potřebuje. Takže jakmile jsem prostě zjistila, že když mu dám to, co chce, v usměrněné míře a zároveň budu si držet ty svoje ala, že prostě radši budu preferovat prostě salát před nějakým mekáčem, tak to moje tělo prostě nebude přibírat, že prostě teď se třeba nasnídám ráno, dám si třeba jogurt s myslím a nemám třeba půl dne hlad, protože jsem třeba den předtím dostala do sebe porci sacharidu, bílkovin a všeho a jsem prostě v klidu. Takže
momentálně teď jsem spokojená a jako ano, občas jdu kolem zrcadla, občas zkouším v kabince věci a nepřipadám si hezká, říkám si, pane bože, I'm so fat, like, don't look at me, girl. A někdy si prostě řeknu, jo, jsem se sebou spokojená, ale já si myslím, že musím urazit prostě velkou cestu a musím prostě myslet na to, že mám jenom jeden život a nesmím prostě ho celý strávit v tom, že se budu říkat, jak jsem škaredá, tlustá a tak. A i když prostě balet nedělám profesionálně a tancuji jenom tak jakože teď pro sebe v souboru, který není nějak ultra mega high profession jak Národní divadlo, tak jsem i tak spokojená prostě, že tancuju. A i kdybych byla profesionální baletka, tak možná ano, bych si tu stravu více hlídala. A musela bych taky začít pracovat na tom, že prostě takhle žít nemůžu dlouhodobě. No a co se týče ještě takhle toho stravování, tak tím, že já mám bezlaktozovou dietu a bezlepkovou vytvořené umělou, protože to taky vám dám menší varování, když odtrhnete lepek, což jsem já udělala vlastně, když jsem byla mladší, tak jsem se vytvořila prostě bezlepkovou takovou dietu, že prostě jsem nejedla lepek a to tělo ten lepek prostě nedostávalo, takže nevědělo, jak si s ním poradit. No a občas mám teď problém s tím lepkem, že se mi nafukuje břicho a není mi dobře, ale snažím se teď jako ho do sebe dávat, až prostě to tělo začne jako zvykat, že ten lepek jako na něho alergický nejsme, ale na mléko jsme velmi. Ne, na laktozu prostě budu, i když miluju sýry a fakt je to pain, tak prostě laktozu fakt ne. Ale někdy dělám cheat day taky z laktozu a dám si to, když vím, že budu doma a mám léky u sebe a ty mi to sklidní, ale pro dobro sebe se snažím ji eliminovat. Tak. No a to je asi tak o stravování, o mojí cestě, anorexii, všechno. A já doufám, že jste se moc nevyděsili, že vám to možná něco i řeklo. Nemůžu vám tady říkat a radit vám, nedělejte to. Prostě je to váš život, jak se rozhodnete, ale určitě za mě si vemte aspoň menší radu k srdci, protože tohle není OK, takhle trpět. A i když prostě jsem chtěla celý život být baletka, tak já jsem byla na té škole, tančila jsem a byla jsem fakt dobrá. Jakože dobrá v tom smyslu, jakože prostě jsem chodila na každou hodinu, fakt jsem tvrdě makala, sice jsem nebyla úplně prvá balerína světa, ale prostě za mě, já tanec miluju a myslím si, že jako nejsem v něm úplně hrozná. A to, jak vypadám, to úplně neovlivňovalo to, co jsem dokázala na jevišti, takže pokud bych se umlačí, já mohla něco říct, tak nedělej tu blbost a je normálně, no. Protože když dám příklad, tak moje spolužečky jedly vždycky normálně, neměly s tím nikdy problém, byly krásně hubenoučké a jenom já jsem dělala tu blbost, že? Takže to je asi tak jako celé. Nebudu vám tady vykládat věci, jak jsem se nutila zvracet, jak jsem si snažila strkat prsty do krku, to je hodně nepříjemná záležitost, ale nevřeší to ty problémy. A co nejlepší je, já chápu, že někdo třeba nemá dobré vztahy s rodičema. Já v pubertě měla velmi špatné, my jsme se fakt s mámou hádali, ale když víte, že prostě není něco OK, jděte za něma. Teď existují různé takové, jak to mám říct, prostě organizace, které se zabývají, že zadarmo vám pomůžou s anorexií, bulimií, s čímkoliv, že prostě vy tam zavoláte, že byste chtěli sezení. Tam jsem taky byla jednou a jsou fakt skvělí. Takže určitě i tohle to vám poradím, kdybyste chtěli pomoct, ale nejvíc vám poradí vaše rodina. A vaše mamka, i když vám řekne, že co to je zase za blbost držet dietu, když budeš anorektička, tak ano, vaše mamka vás seřve. A to, že vás seřve, znamená, že má vás ráda a chce vám pomoct. Takže se nebojte. A doufám, že nikdo nemá takovýhle problém a hlavně buďte zdraví a každé tělo prostě potřebuje něco jiného, každé tělo se stravuje jinak, takže nemůžete brát odhady, jak se stravuje Pamela, jak se stravuje Gigi Hagit a tak prostě jeste tak, jak vám to vyhovuje. A doufám, že se vám ten příběh nějak aspoň líbil a že těm, co na něho dlouho čekali, jsem splnila to očekávání, že jsem se vám tedy otevřela. A nakonec chci říct, že nechci nějak tohle celé svádět na to, že jsem se rozhodla být baletka nebo na konzervatoři, prostě bylo to moje rozhodnutí. Konzervatoř nemá s tím nic společného, jakože ano, občas se stává, že k tomu vybízejí ti učitele a jsou přísní nebo vám prostě naznačují, že nejste OK, ale je to hlavně i o vás, protože když vám řekne, jste tlusta a vy se z toho zhroutíte jako já, tak ano,
prostě časem si za to můžete vy i oni, ale když si jim postavíte a prostě řeknete, že ano, najdeme nějakou kompenzaci, můžeme prostě vymyslet, jak jako normálně zdravě se postarat, aby prostě jsem vypadala dobře, ale myslím si, že pokud vám je 13, tak vám nikdo nemůže říct, že jste tlustí, protože jste děti a děti to prostě zhodí, že až vám pak bude 15, 16, 17, 18, tak se bavme o tom nějak jakože analyzovat naší postavu, ale jinak prostě ne. Takže to je asi všechno a snad se uvidíme u nějakého příštího videa. A pokud se rozhodnete jít na konzervatoř a tančit, tak dějte to hlavně pro sebe. A dějte to s tím, že vlastně máte rádi to umění a chcete se ho naučit. Zatím!